Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude haul. Rozhodla jsem se udělat více haulů, dnešní bude víceméně ze second handu a pár dalších kousků od nás z města a další bych zaměřila na výš. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Doufám, že se vám toto video bude líbit. V second handu jsem byla během měsíce, co jsem se učila na státnice, asi třikrát, takže tu mám opravdu požehnaně věcí. Navíc jsem si Genesis docela oblíbila a mají tam fakt pěkný kousky. První věc jsou takovéhle šaty. Jsou celkem na tělo, ale bříško skrý, protože mají docela dobrý potisk a původně jsou z Orseje. A vzhledem k tomu, že máme Genesis za 39 korun, tak stály 39 korun. Jo, a jsou takhle ještě na zavázání. Dále tady mám takovýhle lehký letní přehoz. Je super na tělko a je původně z HM-ka. A samozřejmě je taky z Genesis. Takhle je mi teda volnější, ale vypadá fakt moc hezky a vybrala mi ho mamka, za což jí moc děkuji. Tak. S dalším kouskem mi taky pomohla mamka a to je takovéhle krásné barevné tričko. Původně je Metro 5, aha. Dole má trošku jakoby takhle gumku, že to je takový trošku obzvláštněný a líbí se mi prostě, sluší mi a jsem s ním spokojená. Taky z Genesis za 39. Dále bych chtěla říct, že miluju tílka, takový ty obtáhlé tílka, které jsou tady na posouvání, jiný typ tílek mi snad ani nesluší. A hledala jsem docela dlouho tílko černý nebo bílý, bohužel jsem nesehnala, černý mám tedy jenom jedno a hodila by se samozřejmě další, ale v Genesis jsem sehnala červený. Toto tílko je značky původně Itchy a asi není co k tomu víc dodat. Další kousek původně za MK je takovýhle tílko. Je docela dlouhé, vzorované po pravé straně a po levé straně, tak má gumky. To potom uvidíte líp na mě na konci záběru. A dole má takhle jakoby podšívku, nebo pod tím, že je takový jakoby z teplejšího materiálu. Dále tady mám z Genesis takovouhle buničku. Je docela taková neobvyklá na mě. Taková něco, vypadá trošku jak riflovina, ale riflová není, je spíš taková jako, řekněme, plátěná. Nevím, přesně ten materiál neumím to popsat. Je původně z Hearthstone. Vůbec tu značku neznám, takže vůbec nevím, co to je. Ale je docela pěkná, zachovaná. V podstatě v tom Genesis vypadala jak nová, možná i nová je, takže si myslím, že super koupě. Další kousek, který jsem teda ještě na sobě ani neměla, než bych teda všechny z tam těch měla, tak to je takováhle vestička, tu mám taky z Genesis, je původně od Jessiky z CAčka. Má takhle ty, jakoby, zdobný kamínky, nebo pajetky, nebo já nevím, jak se to říká, a myslím, že je super. Za 39 korun jen tak na tílko nebo na tričko třeba jednobarevný. Paráda. Další kousek z Genesis jsou takovéhle bombastické šaty. Jsou takový trošku japonského stylu bych řekla, nebo čínského. A připomínají mi film Geisha. Nemůžu si pomoct, ale prostě je to tak. Jsou úplně úžasný, uchvatný a za 39 korun si myslím, že to je prostě pecka. Ačkoliv dlouho toužím po černé košeli, mám sami bílý, modrý, už já nevím co všechno kostkovaný, tak jsem si koupila černé, spíš košilovité šaty, protože prostě černou košeli na mě nemůžu sehnat. Vypadám buď to v nich jako balík, nebo v second handech, když scháním, tak jsou prostě vybledlé a to se mi zase nelíbí. Doufám, že se vám ale tyto šaty líbit budou, ty se mi povedly a sice to není úplně podle mých představ, ale jsou super a řekla bych, že mě aj sluší, což můžete posoudit na konci videa. Tyto černé šaty, tak jsou z FNFK původně. Takhle, černý. Další kousek, který jsem v šatníku ještě neměla, i když proužky teda miluju, je takovéhle proužkované tričko modro-bílé. Černobílé už mám, tak jsem potřebovala i tuhle kombinaci.
Toto tričko je původně z Taka a jinak je taky z Genesis. Protože šaty opravdu miluju a píšu to všude, říkám to všude, tak jsem si koupila další šaty v Genesis a to jsou takovéhle. Tyto šaty mě docela překvapily, protože jsou velikosti S, což já rozhodně nemám, obzvlášť v těchto partích nahoře, ale padnou mi skvěle, jsou natahovací z pružního materiálu, nikde mě neškrtí a za 39 Kč prostě je super. A jsou značky Tipster, mám pocit. Jo, Tipster. Takovéhle krásné, barevné šaty. Tak, a teď bych přišla od Genesis k jinému obchůdku a to je Pepko. Pepka jsem si odnesla tento měsíc několik takovýchhle ťapek. Kupovala jsem si, co si pamatuju, dvoje bílé, dvoje černé, teď tu mám teda jedno balení. A potom dvoje takovéhle. A jako za 12 Kč si myslím, že ty ťapky jsou úplně super, Pepku. V létě se to hodí krásně i do tenisek, že tam nic nekouká, žádná ponožka a tu šlapku tak zahřejí. A nikdy nic ani jako neškrtí. Třeba jsem si kupovala nové baleriny a v těchto prostě je úplně super, že ta pata se nedrží nic. Takže takhle ťapky. Dále z Kiku jsem si koupila takhle bílé tričko stretchové. A bílých triček není nikdy dost a já navíc takovéhle bílé tričko obtáhle, které tu postavu nějakým způsobem vyrysuje, ale zase nikdy neupozorní na nějaký něco nehezkýho, tak nemám prostě takový tričko, neměla jsem. A teď už mám. Tričko mi vyšlo asi na 100 Kč, mám pocit. A v Kiku jsou takhle ty basic trička za super ceny celkově, i tílka, všechno prostě, že trička. Tak to je tady ode mě pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo, budu ráda za odběr, za like, za komentář, za cokoliv. Budu se na vás těšit příště, zatím ahoj! Nečekaně jsem zase něco zapomněla a to je tady toto tričko, taky z Genesis. Líbilo se mi, že má tady takové jakoby volánky, jinak je čistě černý.